On ti zujel, viď? Tak kde máš auto? No kde máš auto? Kde je to auto, Juanito? Vem si ho. No, běž si pro auto. Běž? Tak, ano. No, už to vyndáme nahoru, viď, no jo. Zase ti ujelo, viď? Zase si ho musíš vyndat. Kde máš auto? Ono ti vždycky ujede, viď? Tak co, ty ho necháš? Půjdeme na klouzačku? Jo, ty máš tam balón, viď? Tak co pak? No. Ne, dolů nepůjdeme. Ne, ne. Tam jede auto, víš? Tam nemůžeš. No. No, auto tam jede, tam ne. Tam ne. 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 Jenom pro balonek. Půjdeme pro balonek? Tak pojď. Kde ho máme? Kde je ten balonek? Tak, tady je a dál ne. Tak, tady máme balónek, viď? Tak si ho vem. No, vem si tady. Letadlo letí, ano. Letadlo letí tamhle někde nahoře, viď? No jo, letí, opravdu, ano. No, a zase jelo auto, viď? Tam nemůžeš. Kde pak? No, vem si balónek tady. No, vem. Tak. Ne, nebudeme kopat dolů, jsme řekli, že ne.